kubánská krize vrcholila, uvědomovali jsme si, že pravděpodobně zemřeme. A jaderná válka byla na spadnutí. Veleli nám sovětští důstojníci. O půl století později se setkávají muži, kteří byli přímými účastníky. Pracovali jsme s transportéry jen v noci a v utajení. Těchto dramatických událostí. Rozhodlo se, že zde musíme zbourat dům. Kubánský plukovník a ruský generál. Ve čtvrtek v 21 hodin na CS History.